Holčovice Jelení zachvátil velký požár rodinného domu. Více uvidíte v následující reportáži. K požáru jednopodlažního domu se sjeli 4 jednotky hasičů. Někteří z nich předtím zasahovali u rozsáhlého požáru stodoly v Heřmanovicích. Střecha domků v Holčovicích Jelení byla po příjezdu hasičů celá v plamenech a nedala se už vůbec zachránit. Majitel objektu byl z celé události velmi nešťastný. Hrozné. Nejde to. Hasiči na místě odvedli velký kus práce, při hašení se obávali, aby se nezřítil strop prohořelého a promáčeného domu. V době příjezdu byl nájemce nebo uživatel domu mimo objekt, takže žádný zranění ani u hasičů nedošlo. My jsme evakuovali veškeré věci uživatele, protože hrozí riziko zřícení stropu a poškození majetku. Událost povzdálí sledovali sousedé a místní obyvatelé. Nad požárem jen kroutili hlavou a bavili se o tom, jak ke všemu mohlo dojít. No špatný je. Kdo by z ohně měl dobrý pocit. Příčinou požáru rodinného domu v Holčovicích Jelení jsou saze v komínu. Za televizi ST Radek Vráblík, Holčovice.